prostě neskurvit se, no. Zůstat sám sebou. Neskurvit se, jestli můžeme ten pojem rozebrat trošku víc, co to znamená přesně. To znamená úplně nepodlehnout nějakým komerčním nárokům. No. Já chápu, že se musí člověk něčím živit, to je přirozené, ale pokud chtěl dělat něco jiného, než se jenom živit, tak by od toho neměl utíkat. No já do kina moc nechodím, ale co tak zahlídnu jedním okem, tak se mi to docela líbí, je to zajímavý a jen tak pokračujte dál. And I wish you all a lot of courage. Nejlepší část festivalu je, že si můžu dát v klidu cíku a pivu. Tak jdem na to, my se jo, tím napijem. Já s tím musím moderovat dneska diskuze. Ne, tak to je ideální. Něco vlastně nelidského, ten ty objekty, z nich udělat ty hlavní postavy. Jsem tak ráda, že my na Moravě to nemáme, protože to je tady takový blázinek. Čau firma. Dobrý? I could check that out. Yeah. They are pretty good. He's going to eat that if you let him. Yeah, I wouldn't be done. No, don't eat that. Okay. That's the best part, yeah. Thank you very much.